humus. Úrodná půda z polí. Odvezli ji odtud skoro 5000 plných nákladních aut. A konečně byli... Nebyla tady taková holka v bílém kabátku a v bílejch punčochách? Ne, leda bych si ji nevšiml. Ty by si všiml. Že jsi splašil toho medvěda, taky něco takového skáním. V Praze. Kde jsi vypích to oko? Hele, nevez tady někdo holku v bílém kabátku a v bílejch punčochách? V autáku nebo na moťasu? Já jsem byl teďka v hospodě na sváče a předtím jsem snídal. Závoru. Který blbec tady mohl zasadit tu líku? Který blbec si nevidí? Moulo. Hned zítra ráno vezmu pilu a podříznu to. Tu lípu, prosím, tu zasadil Jan Květolipský z Květolip, zakladatel města, před 666 lety, prosím. A kdyby ji zasadila pana Orleánská před 777 lety, tak ji položím. Zkus to, ty Vandráku líbovej. Konec, žlůbově vena. Ne, takhle ne, přátelé, domluvme mu. A pystí po hubě. Bábovko, překynutá.
Ty zašmirovaný šmíráku! Vyjadřite se prosím kulturně, pane řidiči. Řidič pirát, držka plechová. Budani! Vole, Budanský! Pivojičku! Ta potvora je vaše? Jaká potvora? Ten chlupatý nesmysl. Mohl jsem se zabít. No, to by ovšem byla pro lidstvo rána. Dámo, kdyby se, nedej bože, stalo a ta čupka mi ještě někdy... Jaká čupka? To je on? Ten pes? Promiňte, přehlédnul jsem. Jestli mi teda ten pes vleze ještě někdy do cesty, tak vám s něj udělám, víte co? Ten prejt? Vrahu. Škatule. Co ti řekl, že jsi? Škatule. Mám ho přerazit? Máš. Paní Marie, přišla chvíle, kdy my ženy musíme stát bok po boku. utekl srap. Mařenko. Dobrý den, slečno Floriano. Nashledanou, paní Ano. Dejchat. Huberte, hoď nás do zábřan, děláme dneska 2 funusy. Pardon, 2 svatby. Trochu líbám. Pardon. To je klika, že jsem nedal dětem na hradní kalhoty. Opucujte si boty, Hergot, šli jste přes Nůj? Suvenýr. Hergot, to je silná vlna. Chceš jít pěšou, Remio? Chceš šlapat po svých? Pardon, co jsem udělal? Udělal jsem nějaký fópa. Slečna je tvoje dcera? Co pak nevidíš tu podobu? Mohl bys nám, Huberte, přivízt ještě strýčka z Bořila Zatí. My jsme na něj zapomněli, auta už jsou pryč. Co pak mám, fiatr? Huberte, vždyť nás znáš, sakra. Můžeš přijít a půjdem spolu do Hobory. Pojeďte. No, s váma jsou kšefty. Slečna tady na tebe může počkat. Chceš? Pojedu s váma. Ona je v 6. měsíci, on je sama fuchtle, já bych jim dal požehnání. 25 na prdel. Potom řeku částečně přehradili, takže voda odtékala jen polovinou řečiště. Tam, kde voda už netekla, začali dělníci betonovat základy hráze. Takové nakládání uhlí je dřina zdlouhavá a k tomu ještě drahá. V Jihlavě jí už dali s Bohem. Rampa s betonovými bunkry. Vůz zacouvá, zatáhne špáku a uhlí je naloženo raz, dva. Dřina žádná, náklady minimální a hlavně malé ztrátové časy. Ano, tak vypadá účelná mechanizace. Části potrubí, takzvané šneky, vyrobili dělníci v Blansku. Na Orlíky je museli přivážet po silnicích, protože pro železnici byly příliš veliké.
Strýček, zapni, co blbneš. Jdi od toho! Nech to tam, jo? Sprav to, ale honem. Dělej. A pořádně. Zaraž ten kůl. Ale víš čím? Říkám ti, zarazíš ten kůl. Už jsem ti říkal, abys jezdil po cestě. Proč nejezdíš kolem lomu? Protože byste viděl, co vozí. Vyřídíme si to v kanceláři. Můžeš odzbrojit.
Jedeš plavit koně? Svést. Prima, vykoupu se. Kde máš plavky? Na sobě. Jak se projel na motocyklu? Nechceš zůstat doma? No. Dobrý den. Dobrý den. Jaká je voda? Mokrá. Káčo. Studená. Studená. Prosím tě, kde jsi to koupila? Jsem se ušla. To se můžeš rovnou koupat nahá. A víš, že jo? Až se oblíkneš, dostaneš pár facek. Ty mizero. Jsme svědky zkoušek osobního vozu Tatra 603. Vůz je v každé situaci bezpečně ovladatelný. Dokonalé pérování zaručuje pohodlnou jízdu i na špatných cestách. Vzduchem chlazený motor dobře pracuje v nejrůznějších klimatických podmínkách. Vůz Tatra 603 je i za nejtěžších zkušebních a provozních podmínek mimořádně spolehlivý a neobyčejně stabilní. Ano, k takovým vlastnostem, jaké má osobní vůz Tatra 603, nezbývá než blahopřát. Na sanitka venku. První vyjela o půlnoci a to byla zlomená ruka. Co tahle? Dva měsíce už nebyla venku. Děkuju vám, pořád. Bez. Včera v 11 hodin v noci, to jsem měl porod. Totiž já ne, ale nějaká paní z Husové ulice. Tak se nezlobte. Co bych se zlobil? Gábo, jaký to bylo na lepší?